Dámy a pánové, vítejte zpět u hry FIFA 18 pod titulem Hunterův návrat. Máme tady 12. epizodu, děkuju moc za vaši podporu v předchozích videích. No a teďka jdeme na druhý zápas proti Seattlu, kde jsme vlastně po prvním zápase vyhráli. A jestli jste neviděli tento zápas, podívejte, máte to mít pod... dole v popisku videa, kde můžete kliknout a otevřít si před další tuhletou epizodou, co bylo ten zápas proti Seattlu, první zápas, a teďka půjdeme teda druhý a je to o hrajeme o pohár a hlavně teď je to semifinále, kde se pak dostaneme na dostaneme do finále amerického poháru. Takže jsem zvědav, jak to dopadne. Takže úpravy, koukneme, máme tu drezy a máme tady kopačky, nějaké nové kopačky. Nevím, jestli si mám nechat tady ty oranžové, ty jsou krásné právě. Nebudu to asi měnit, jsou rychlí, takže super. To je právě, že jsem rychlejší, nejsem tak dobře vytrénovaný ještě. A jenom si chci vám připomenout ještě, jestli budete sledovat tuhletu epizodu, tak já vám chci připomenout, že se vrátím k let's playím, který jsem ještě nedohrál, jako je Crash Bandicoot, Resident Evil 7, Assassin's Creed, a hlavně to GTA 5, je tam Grand Theft Auto a tak dále, takže vás čeká ještě dost jiný let's play, který jsem ještě možná neříkal, nebo jste neslyšeli, nebo nevíte o tom, takže buďte překvapení, co vám přijde na můj kanál Abaddon.cz. Takže tady máme nějaké ty zprávy ještě od EA Sports News, myslím si, že musí mít z dnešního golu radost, no asi jo, už nás nic nezastaví, když tě máme v týmu, jo, Ben Fullman, děkuju moc, a Ashley McGlean, mé oblíbené studijní rozptýlení, se chystá do finále západní konference, jo, jsem taky nadšen. Tak, statistiky, jaké tady máme. Smlouva, dobrý, statistika asi nic moc. Jdeme dál, tady máme úkoly. Střelte 5 gólů, což máme 2, takže ještě 3 góly mi chybí. Aha, plus 10 000 příznivců. Aha, vyhrajte MS Cup a ukážte tréninky, jo, takže i trénink mám ukázat. A statistiky, jak to tady vypadá, to jsem tady vlastně byl, tady vlastnosti, tady jsem nebyl, ability. Oh, už to mám tady odemčené, tak tady mám umístění střela voleje, slabá noha, střela nartem. Pak tu máme přihrávka s falší, Tak, máme nedostatek dovednostních bodů, takže už jsme se tady zlepšili. Já jsem na tady to úplně zapomněl, a atributy, kde máme tvůrce a zakončovatele. A hlavně ode mě atributy kapitoly, takže paráda, super. Moc toho tady nemám, tady mám síla, takže tady mám ještě na zakončovatelů 3-6 a tady mám tvůrce teda 2-4-6. Tak, tady si musíme ještě teda nějaký ty body, dovednostní body nahrát. No a jdeme dnešní plán, pryč s ním přes zeď. Dobře, tenhle ten trénink jsem myslím ještě nedělal, nevím, jestli si pamatuju dobře, jestli jsem ho v nějaký epizodě nebo nějakým předzápasu, jestli jsem takovýhle trénink měl, ale uvidíme. Tak, jdeme začít trénovat. Pryč s ním. To bude asi přihrávky nějak a nesmí ho asi zachytit. Jo, to bylo moc. Pěkný. A tak píš, říkej mi, ujde to, dobrá práce. A už je to tady vynikající. Tak super. Tak tenhle ten trénink nebyl tak těžký. A tady máme přes zeď, jasně, takže musíme dávat centry přes zeď. Přihrávky. No, to zvládneme. Takže to je poprvé snad tady ten trénink, co hraju.
Musím míň. A. Bonusové skore. Paráda, vynikající, takže Ačko. A na tom prvním tréninku by mělo být taky Ačko, takže super. Ano, dvě Ačka. Hehe, spokojený. Velice spokojený. No a jdeme na zápas, na druhý zápas proti Seattlu, Vancouver. Vancouver měl smůlu proti nám, takže teďka Seattle. Tentokrát to bude teda Seattle, který skončí špatně, no, ale uvidíme. Tak, další kopačky. Blue Blist Intersport, Adidas. Adidasky, samý Adidasky. Ale já si nechám tyhle ty oranžový, ty budou snad v pohodě. No a jdeme na to. Tak, Seattle, druhý zápas. Byla mě ukázka s trenérem, že by nám něco říkal, protože vedeme 4-0, že asi si řekl, že tohle už udržíme. Alexander, Los Angeles, hráč ke sledování, to je paráda. Máme krásně, svítí nám sluníčko, žádný déšť, takže zápas by neměl být v žádném zátěži deště nebo tak, že by balon odskakoval v mokré trávě, ale máme sluníčko, takže znamená, že fotbal bude rychlej a balon bude skákat dobře, jak má, že se bude krásně přihrávat, dlouhý přihrávky, krásné centry, snad doufám, že budeme jako tým si dávat nahoru dolů a hlavně přihrávky by měly být přesný, nesmíme žádnou přihrávku zkazit a snad i ty střely hráčů budou suprový, že nebudu tady střílet jenom jediný já, který ty střely mu docela sedějí, jdou docela dobře na bránu, ostatním hráčům to jde mimo, takže musí mi kluci ukázat, že na to mají, že prostě střílet umějí, že nemůžu spolehat jenom na jednoho hráče. Ano, dámy a pánové, Hunter zase skóruje. Výborně. Ani nevím, kolik gólů už mám s Hunterem za tuto sezónu na kontě, ale teď zase tenhle ten zápas, druhý zápas a první gól. To si řekl o střelu.
Tak trenér spokojený. Zase mám dobré skóre. V páté minutě jsem střelil branku. Oh, jsem se to řekl teďka moc brzo, nebo spíš špatně jsem si řekl. Pěkná přidávka. Výborná střela, 2-0! Zase, jako vždy, v prvním zápase, Jones. V prvním zápase střelil krásný gól, povedený, líbil se mi, Jones docela zapnul poslední dobou. Já jsem od začátku v zápase takhle neviděl, že by takhle měl takový střely nebo góly nebo šance, ale teďka najednou se probudil, jak je pohár, jak je v semifinále, finále a hraje se o pohár, tak každý začne hrát úplně jinak a Jones zabral teda velice dobře, asi si šetřil síly. Mně to přijde, že já jsem taky šetřil sílu asi, protože jsem měl zápasy hrozný, žádného góla jsem nedal, nenechali mě ani vystřelit a přihrávky byly mizerný a tak dále, takže jsem měl i mizerné hodnocení od trenéra. Máme 8,4 hodnocení. Ale jsem asi fauloval, takže musím opatrně, žádná žlutá ani červená karta. Trenér rozhodně by nechtěl, aby přišel o hráče jako jsem, jako je Alexander. Musí Alexander hrát v dalším zápase, hlavně ve finále. Pěkně! A je tam další gól! Druhý gól, Alexander. Teď jsem se nějak rozjel, teďka to tam sázím do té kašny. Tak tohle už musí Real Madrid vidět. To už mi musí prostě dát nějakou tu zprávu. Hele, chceš jít do Realu Madrid? Ronaldo tě zve, jasný. No jo, golman Frey, to má těžký. Neskončil ani první poločas a Galaxy vede 3-0 díky Hunterovi a Jonesovi. Hodnocení zase 9,3. Musím vybojovat zpátky. Dobře. Kluci to zvládají skvěle, nepotřebuji pomoc. Pěkná přihrávka hlavičkou. Chtěl jsem přidat ještě radši, já jsem nechtěl teďka moc žrát. Škoda.
Obrovská střela. Teďka mě nesklamal, teďka vystřelil dobře. Zardes ukázal, že je v něm nějaká ta síla. Výborná střela, zase Jones. On to chce srovnat, chce dát stejně branek, kolik mám branek já, tak tohle chce dát on asi. Ale teďka Goldman ukázal krásný zákrok. Tři minuty rozhodčí nastavuje. Oh. Tak, máme tu konec prvního poločasu, bereme 3-0. To asi Seattle neotočí, protože v prvním zápase jsme vyhráli 4-0. Střely góly teda 3-0, střely 6-0, střely na bránu 5-0, s držní míče máme hodně, víc než Seattle. Jo, vedeme ve všem. Je rohové kopy, 2-0 drtíme, takže jdeme zpátky na druhý poločas, ano, rozhodčí odpíská druhý poločas a jdeme na to. Jdeme na celý zápas, jestli už konečně ho budeme mít za sebou a jdeme do finále. A škoda. On se moc asi zaběhnul, nebo já nevím. A to bylo tečované, takže máme. Máme out. Bacha tady. Ohoho, nebezpečná střela. Sakra, chtěl jsem ho zastavit. Hej, hovado. Vole. Výborná přihrávka. Ah. Oh, tři finty mám udělat. Snad se to trošku povedlo, ty finty.
Jsem chtěl dát další fintu. Jsi žlutá karta. Ashley Cole, Diallo. Nějaká nebezpečná hlavička, tohle. Tak jo, radši to hodíme do autu. Jo, tohle ta přidávka nevím na koho byla. Výborně. Ještě pořád máme balón. Dvě minuty nastavuje. Myslím, že to bylo, ještě mohl odpískat faul tohleto. Mávek zkusil jednu standardku. A dobrý, 3-0, takže postupujeme do finále. Žádná finta, škoda. Tak, novinka. Co pak tam máme? Šatník novej. Dlouhé rukávy. A nový boty. Pořád stejné, to mě docela sere. Pravá ruka, nový tetování. Loď pirátská. Vypadá to tak. A nový drezy a zase kopačky. Tak ty branky, co dávám, tak mám tady ty oranžové kopačky a mi připadá, že mi fakt přináší štěstí normálně. Ale uvidíme, jdeme dál, takže... Nerozumím. Dobrý. Jasně, že jo, hvězdy. No, na to se nejvíc těším právě dostat se do Realu Madrid. No a jdeme na další zápas, tentokrát to bude finále. Alex, wait. They have to spell it out. I understand, I do. I just need to see you, is all. I just need you to hear me out. 10 minutes, that's all I ask. After that, if you want me out of your life, I respect that.
remember the day I found out she was dying. You were at a cup final. What were you? 10? Been out of the game a few years by then. Things with the mountain going south. We were kicking off over everything. I remember once we were out for a walk, a little family outing. We were well down the path and I asked your mum if she put the handbrake on. She couldn't remember. Stupid. Up half the night ramming over a handbrake. Hoping you couldn't hear us upstairs. Alex, we tried to make it work. But it was over between me and your mum long before I left. After Soph passed, they wanted to put Kim into foster care. So I made a choice. Been bringing her up ever since. I guess you'd worked out your priorities by then anyway. Look at me, son. Oh, days gone by when I haven't thought about you. But you had Mum. You had Jim. Or your sister. Who did she have? Dobře, řeknu to velmi dobře a jsem rád, že vlastně řeknu mu to na rovinu. Super, prostě všechno OK. Bylo to velmi teďka smutný doprčit. Dnešní plán zachycení přihrávky. Už si k tomu videu nechci vracet, teda tady k tomu k té ukázce. Nebo mě to ještě tady rozbrečí, kurní a doprčit, já nejsem taková okay, močka, ale OK. Co pak tu máme? Tak za trénink zase. Mám stíňovat nebo co? Asi jo, nesmí přihrát. Do prdele. Oh! A teďka to prošlo. Čo prdele. Ale mám dobrou práci. No já to nechytil. Jsou na mě moc rychlí. Parchanti. Ne, nedal jsem to. Teď jsem to dal. Bonusové skoro, takže vynikající. A. Já jsem rád, když ho vidím slovo vynikající v tréninku. Další střední pokročilé bránění. Středně, o. Oh. To nebude jak asi tohle, nebude jednoduché. Ne, nesmím nechat, musím se snažit víc, jak mi to nahoře píše. Dobrý. Kruci. Jo. Jsou dva pokusy. Tak tohle jsem nedal, ale mám tam vynikající. 4820 bodů. Trénink je za námi a teďka jdeme na to finále. Wow, to bude něco. To bude něco. When we train hard, we...
Tak, no a zase nová úprava, drezy, kopačky. Nebudu se ani koukat, nepotřebuju. Tak, co pak máme tady? Pět zpráv, jen já nebo šance mu ani. Jo, jo, ukážeme, kdo je tady šéf. Dobře. Zardes čeká nás finále. Takže musíme vyhrát. A je to tady, pohár. Finále, New England, Los Angeles, Los Angeles Galaxy, New England. Takže jsem zvědav. Jdeme na to, dámy a pánové, já se kouknu ještě na tu na vlastnosti. Nedostatek, dovednostní body 3, 2 a já nevím ani kolik jich mám. Nevadí, tak jdeme na to, jdeme na finále, na pohár. Everyone in this room already knows what's at stake here today. It's a cup final. Glory or nothing. But maybe some of you are thinking that there will be other seasons, other finals, other chances to win. I used to think like that too. Listen to me. Before you step onto that pitch, ask yourselves, how many more chances have you got left? How many more seasons before football becomes a game you used to play? Do you know? I used to think I'd just go on forever. But I didn't. And neither will you. Today, all that matters is what you achieve out on that pitch, alongside your brothers. I carry the weight of my regrets every day. But you guys don't need to. Every sprint, every tackle, every pass, every shot. Imagine they're your last. This is your last cup final. Your first cup final. Your only cup final. Win. Si se puede. Tak, jdeme na to. Trenér je dobře pozbudil, výborně, chválím ho za co tam říkal do toho, že nám prostě dokázal nabudit pořádnou energii a pozbudit do zápasu finále poháru americké ligy pohárové. Takže ten tu trofej chci zvedat rozhodně, takže musíme vyhrát. Jdeme na to. Snad se mi to bude dařit v tomhle zápase jako před těma předchozíma zápasama nebo předchozíma epizodama, co byly, co bylo se a tak dále, takže jdeme na to. Take it. Jo. Dobře. We win, we'll all be heroes. Spoken like a pro. Just don't be forgetting to have fun out there. Like Gonzalez said, you never know when a final may be your last. Tyjo, tak tenhle ten tým jaký bude, jsem zdravej. O, je to tady. Krása, podívejte, New England. Number 37, yellow bandana. Number 3,
Tady můžeme vidět pohár, krásný pohár. Jo, ten je veliký. Krém na boty. No tahle ta sestava jejich by měla asi dělat trochu problémy s námi, ale tak snad to nějak zvládneme. Zkusíme zjistit, jak se dostat k jeho, vlastně na jejich půlku, ke Golmanovi, a uvidíme teda, jestli budou dobrý centry nebo střely a takhle. Máme to zkoušet, jak říkal trenér, máme zkoušet centry, střely, všechno prostě, takže jdeme na to. Určitě nějak rozbombardujeme. To máš docela obrovský, jsou veliký ty hráči jejich, ty jo. Já nevím, kolik ani mají. Pojď, pojď. Dobře, pojď, Zardes. Výborně! A dostal jsem se tam k lavičce málem, ale... Dostane se tam? Zardes? Ne, nedostal se tam. A to byl můj faul. Nesmím dopustit, aby to byla remíza, nechci prodloužení, nechci penalty. To je nejhorší, co se může stát právě, že z penalty. Že musíme dát branku. No, tam docela tlačí, bacha na to. Nevím, kam mám naběhnout. Pojď, pojď, pojď. Jo, jo, pěkná přidávka. Tohle asi nedám. Je to silný tým, jde to vidět. Seattle nebyl tak dobrý. Ještě tak dobře zastavil. Vypadá to, že první poločas bude 0-0. Ale škoda, že tam ten Jones tam neproměnil tu šanci, co tam měl. Stihnu to ještě. Pojď, pojď, výborná přidávka.
Ne, co to bylo za pěkný nápad, ale tam jsem nechtěl, nevím kam, komu to nahrál. Ty, já to minul. To byla ta tečovaná ta střela. Jo, byla. A, výborný rohový kop. Škoda, že tam nepřihrál mi, tyjo. A je tu konec prvního poločasu, 0-0. Pane jo. Je to síla, takže jak se soustředí prostě, ne, aby neudělal chybu. Jakákoliv malá chybička může tenhle ten zápas změnit. Jdeme na to, jdeme na druhý poločas, uvidíme teďka, jestli dáme branku. Nesmím nechat, aby bylo prodloužení. Teda budu se snažit hlavně dát branku, hezky. Jo, zkusil to vystřelit, já. Aspoň rohový chlap. Nějaký Japonec. UHC. Ne, tak tohle nebyl moc dobrý center. Zkus to. Jones, a jeho střela výborná. Jones se hodně dobře snaží. Dělá hodně práce pro tenhle ten tým, jako já. Snažím se taky. A to zachytil, tuhle tu přihrávku. On se mi trošku zastavil. Do Santos, pojď. Zardes odchází. Tak pojď. Borná klička. Zkus to. A tečovaná střela. Rohový kop. Dal tam ruku, ale... O, oh, offside. Šedesátá pátá minuta, stále 0-0. Šance tam máme. To už si měl dávno běžet, ale dobrý. Ty kráso. Oh. Škoda, ta přihrávka nešla až ke mně. Offside by to nebyl. Taky tahle ten center taky neprošel. Jones. Pojď Jonesi, ty musíš vystřelit ještě. Tvé střely jsou velmi nebezpečné.
87. minuta. Výborně, běž. Moje chyba. Kam musíme se všichni vrátit. 81. minuta. Ty kráso, fakt bude to prodloužení. Dobře. Dobrý. Jo, zkusil jsem to. Golman, dobrá střela. Tak Pedro, pojď. Každá střela, jak říkal trenér, je dobrá. Trá na tomu dreamu, tyjo. Hezky. Ne, kam... Konec. 0-0, dámy a pánové, máme tu prodloužení. Tak, jdeme na to. První prodloužení. Dnešním postaj v tom zápase. Krásná přihrávka. A jsem si řekl špatně o přihrávku. Totálně za to kluci. Borně. Ne, to není možný. Konec. Konec prodloužení, dámy a pánové, no a poslední prodloužení. Wow. A pak jsou penalty. Jo, pojď, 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 Hunter. Ještě, zkus to, dobře. Rohy. Ne, jo, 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 jsou rohy, já jsem byl teďka na máčku, to je na Huntera. Dobře, pojď. Táhni to. Jo! Jo, dámy a pánové, dokonce nakonec střelili jsme branku v druhém prodloužení.
Krásný růžek. Tak to musí být hodně zklamaný teďka. Dos Santos, Giovanni, který vlastně je vystřídán. Zazarde se. Teďka všichni do obrany. Dobře. To už nejde, že to je mizerní postavení a tady musím hlavně bránit tým. A rohový kopy. Rohový kop. A je tam i golman. A je tu konec, dámy a pánové. Pohár je náš. Krása, krása, podívejte na to, celý tým, jak úplně se radujou, neuvěřitelný pocit takhle vyhrát něco tak krásného. Zasloužili jsme si to, protože hráli jsme skvělý zápasy a občas jsme měli remízy, ale bojovali jsme, dávali jsme do toho všechno. A Hunter Court, ten si to zaslouží taky. Zasloužené vítězství. Hunter si konečně dotknul nějakého toho poháru, hlavně amerického poháru, kde vlastně hrál poprvé za americký klub Los Angeles Galaxy a paráda. No, ještě obrovská radost v šatně. paráda. To bychom měli. Of course I'm coming back. It wouldn't be Christmas without you and Granddad. Just promise me you'll make them roast potatoes extra crispy, yeah? All right, Mum, I gotta go. Oh, yeah, I'll speak to you soon. You too. Yes? You wanted to see me, Coach? Yes, have a seat. You've had a wonderful season, Alex. The impact you've made since coming here.
I don't think I've ever seen a player as young as you make such a difference to a team. Holding up a cup, it's no feeling like it. I'm sure it won't be the last piece of silverware you win in your career. To doufám. Snad ještě nějakou tu trofej získám. Tak jo, dámy a pánové, děkuju moc za dnešní epizodu, bylo to super, vyhráli jsme trofej, vyhráli jsme pohár, paráda, je to dobrý pocit. No a uvidíme se teda u další epizody na Huntera, snad teda jestli ještě bude další pokračování, vypadá to, že asi ano. No a nezapomeňte dát like, odběr a sdělejte to vašim přátelům a ještě děkuju moc, že mě podporujete v mojich videích a v mojich epizodách, kde ty vycházejí, snažím se, aby vycházely co nejdřív nebo nejrychleji. A občas tak na to nemám čas, takže abyste si nemysleli, že už nevydávám, že jsem přestal vydávat a naopak budu vydávat jak se dá a pořád, takže mě uvidíte stále na YouTube, na YouTubeku, na mém kanále Abaddon.cz, tak jo, nezapomeňte to sdílet, dejte like, odběr a sdílejte to teda ještě jednou vašim přátelům a ještě jednou děkuju moc a příště se uvidíme, na viděnou, naslyšenou, čau čau, čau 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 čau.